Nadace Depositum Bonum má v plánu investovat prostředky z nevyzvednutých anonymních vkladních knížek do zlepšování úrovně českého vzdělávání. Mimořádnou pozornost věnuje zejména technickým a přírodovědným oborům. Cílem nadace je především přispět a zvýšit konkurenceschopnost v české společnosti. Je vynikající a hrozně důležité podpořit to, co po dlouhá desetiletí nebo možná dneska už staletí vytvářelo páteř konkurenceschopnosti a české ekonomiky. Nadace realizuje podporu formou vzdělávacích programů, jako je například Elixír do škol. V jeho rámci se snaží o zkvalitnění výuky fyziky na základních školách a na nižších stupních víceletých gymnázií. Fyziku, která je zábavná, fyziku, která je hravá, která nutí děti přemýšlet, která nějak inspiruje k tomu, aby třeba dál něco objevovali, tak takovouto fyziku bychom rádi dostali do co nejvíce českých škol. Vzdělání v naší zemi by mělo dostat větší impuls k tomu, aby pomáhlo dětem chápat věci, aby pomáhlo dětem učit se s radostí, učit se aktivně a hlavně chtít. Elixír do škol má především probudit zájem dětí o exaktní vědy a vylepšit pozici vyučujících. Zároveň uvádí do praxe vysokoškolské studenty, kteří při výuce asistují. Očekávám od toho vyloženě zlepšení takového individuálního přístupu a posun především těch slabších žáků, aspoň k tomu průměru, k tomu středu, no a samozřejmě posun těch šikovnějších žáků trošičku dál. Zaujalo mě, že vlastně my studenti, kteří studujeme odbornou fyziku, se budeme snažit věnovat dětem, i když k tomu nejsme jako kdyby učení a vedení na těch našich vysokých školách. Významným posunem jsou vznikající regionální centra pro pedagogy, kteří se chtějí ve své praxi rozvíjet a zároveň pravidelně setkávat s kolegy. Cílem je, aby učitelé z okolních škol, vesnic, blízkých městeček měli šanci se s někde setkávat, sdílet svoje názory, sdílet svoje zkušenosti, dozvědět se něco nového, půjčit si nějaké pomůcky. Odborníci působení nadace vítají. Education needs to become a social project, and it's not just the business of governments and educators, it's really an activity in which everyone in society has a stake. Češi jsou národ inženýrů, nějakou tu komparativní výhodu, co můžeme přinést, většinou bylo v naší technické zdatnosti a samozřejmě ta matematika je základ a fyzika. Vidím v tom opravdu obrovský posun, co by mohlo zase vrátit české školství i v oblasti podpory těch přírodních a technických věd tam, kde kdysi dávno bylo. Všude ve světě jsme svědky mnoha projektů, úspěšných projektů, kdy právě komerční subjekty vhodnou formou po předchozí konzultaci se státní administrativou přicházejí s projekty, které mohou významným způsobem doplnit to, co stát a regiony pro vzdělávání dělají. Jsme průmyslová země s obrovskou průmyslovou tradicí a to znamená především ty exaktní vědy, jako je matematika, jako je fyzika, jako je chemie, tak samozřejmě přispívají k tomu, aby ti budoucí absolventi i středních a vysokých škol se v podstatě lépe uplatnili. Na řadu mají brzy přijít i projekty zaměřené na další přírodovědné předměty. Také v nich můžou žáci objevit nový zdroj poznání a inspirace pro budoucnost, která má potenciál.